Státní hymnou a oblíbenou písní prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka uctili ústečtí školáci památku generála Jaroslava Klemeše a bývalého ředitele místní školy Jaroslava Brodského. V Brně jim odhalili pamětní desky. Na významné osobnosti naší republiky upozornili sami občané. Nestává se to často, je to výjimečné, ale spolek Veselá Brna je příkladem občanské nějaké soudržnosti a já jsem moc ráda, že takoví lidé se najdou v našem městě. Na budově zdejší mateřské školy má nově pamětní desku Jaroslav Brodský, bývalý ředitel školy, vězeň komunistického režimu a zakladatel organizace K231. Mě to hrozně dojímá samozřejmě. A je to pro mě furt hrozně bolestná záležitost, že jsem toho tatínka neužil, protože to byl skvělý člověk. Jaroslav Brodský kvůli komunistickému režimu emigroval a zemřel v roce 1981 v kanadském Torontu. Generál Jaroslav Klemeš má pamětní desku v parčíku u kapličky nedaleko svého bydliště. Za druhé světové války bojoval v naší anglické armádě a v českém odboji. V roce 1950 ho komunistický režim poslal na 2 roky do vězení a degradoval. Rehabilitace se generál Klemeš dočkal až po roce 1989. Jsme překvapení, že si to vyžádali takhle. Nečekali jsme to a jsme rádi. Byl velmi veselý, srdečný a miloval lidi. Všechno okolo lidí a takový ten rozruch a všechno takhle. Měl to rád. Rád žil. Nesmíme zapomínat na naši historii a nesmíme zapomínat na osobnosti, kteří by měli být příkladem naší generaci, generaci našich dětí a vnoučat. Takže to je něco, co by mělo být naprosto samozřejmostí. Autorem pamětních desek Jaroslava Brodského a generála Jaroslava Klemeše je ústecký výtvarník Karel Ohájek. Pro regionální televizi Ústecko Renáta Valešová.